Nemáme. Nemůžu si pomoct. Nejsou. Já jsem synovec... Jiřinko, zavolejte Šulce, ať pošle ty silent bloky. Ale hned, ne až za měsíc. Já jsem si... Maršálek, jak to píšete ty objednávky, čověče? Teď vy tam píšete úplný blbosti. Já jsem žádný objednávky nepsal, pane Karfík. To mě nezajímá, ale píšete tam blbosti. No prosím. Péro, co to komu říká? Takový objednávky já odmítám podepisovat. Já jsem si... Kremička, heleďte, s těma pístama na mě nechoďte, to si zařiďte sám. Co chcete? Jsem synovec. Evičko, nepřijímat generálky, až do konce měsíce stop stav. Co chcete? No poslouchám. Já jsem synovec. A chcete to reklamovat. Kdo vám to dělal? Nechci. Já jsem synovec cestovní kanceláře. Já jsem synovec tetičky cestovní paní Sikorový z cestovní kanceláře. Vím. Klásek, tady se posaď. Začneme. Ano. Milí mladí příteli, podnik, ve kterém ses rozhodl pracovat, patří k nejmodernějším v Evropě. Ovšem naší povinností je upozornit tě na některá úskalí tvé budoucí práce. Podíváme se na jednotlivá pracoviště. Tak. Péro. Co vidíš? Knoflíky. Ale tady, co vidíš? Ruku. Ale soustřeď se. Tady. Auta. A co ještě? Zaměstnance. Správně. Každého čtvrt roku opouští jeden z nich bránu našeho závodu v sanitním voze. A každému z nich jsem tady na té točně říkal, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Ale je to marný. Nedají si říct. Takový chlapec po vyučení je zvyklý žít za 600-700. Přijde k nám a bere 6-7 tisíc. Co si s tím počne? Neví. Takový chlapec se z toho nutně musí zbláznit. A proto i ty si dej pozor, abys neskončil jako mnozí tvoji předchůdci na psychiatrickém oddělení docenta Chocholouška. No, podívej se. Já nevím, co s tím. Já se z toho zblázním. No prosím. Tady to vidíš na vlastní oči. Psychiatrie? Chocholoušek? Ano? Vy nás ale zásobujete, pane Karfík. Dobře, chlapci tam jedou. Holna malota. Autoservis.